na kraji Koželužské ulice, těsně u lehkoatletického stadionu, je teď vybudován takovýhle krásný parčík. Takže dřív tady bylo místo, které bylo porostlé trávou a keři. Samozřejmě tady rostly stromy a bylo to časté místo našich her, kdy jsme se tu schovávali, blbnuli. Takže dneska je to takhle krásně upravené, včetně ramene řeky Chrudimky s krásnou čistou vodou.